se vás tady moc mnoha lékačky. Sabina spí právě, protože je už večer. Byla unavená, přijela. A já tady mám mrkev. Ten mrkev budu mít takhle. Nějak. A půjdu za ní. A jak ona spí, tak je to budu paskat o pusu. Je tam tma, takže tam musíme jak nenapadně rozsvítit. Takže doufám, že se vám to povede. Jdeme na to. This is my pee-pee. This is my pee-pee. Fuck you. Čičo. Hej, běž tu mrtvu do díti. Do díti, čičo. Kličo, čičo, do díti. A to byla lékačka. Ne, ne, vole. Spoš mrtvu.